Tak, takže my bychom se měli dneska podívat na to, jak se pracuje s kátým členem binomického rozvoje. Vy už máte binomickou větu, binomický rozvoj jako takový zvládnutý. A říkala jsem vám, nebo říkali jsme si, že je teda tato věc výhodná z toho důvodu, že nemusíme, díky tomu, že ten binomický rozvoj vypadá tak, jak vypadá, kombinační čísla v binomickém rozvoji jsou symetrická, nějakým způsobem se nám tam mění pravidelně exponenty u těch dvou členů, tak můžeme velice dobře pracovat s tím, že nemusíme vždycky zpracovávat celý ten rozvoj, můžeme si vybrat jenom konkrétní člen, o který nám jde. Na základě toho jsme si vyvodili vzorec pro kátý člen binomického rozvoje. No a teď máme úplně jednoduchý příklad, kdy máte z binomického rozvoje 1 plus odmocněna ze 2 krát x na 17 určit 8 člen. To znamená, že určujeme A8. To K se rovná 8 a N, které potřebujeme, je tady těch 17. Takže ten 8 člen pak je ve tvaru v kombinačním čísle. Máme 17 nad K minus 1 nad 7. A to znamená první člen, 1, na kolikátou bude? No, na n minus 7 na 10, krát druhý člen odmocněna ze 2, krát x, to celé na 7. Takhle bude vypadat 8. člen. Teď bychom měli teda spočítat, čemu se rovná 17 nad 7. Já už jsem si to tadyhle propočítala, že 17 nad 7 je 19 448. 1 na 10. je stále 1. Odmocněna ze 2 na 7. To máme 2 na 7 krát x na 7, takže je to 19 448, odmocněna ze 2 na 6 je na 2 je 2, na 6 8 krát 8 odmocněn ze 2 x na 7. Tadyhle samozřejmě si můžete ještě vynásobit těch 19 448 krát 8. A máme spočítaný, máme určený ten 8. člen. Takže to je jedna možnost, jakým způsobem se tenhle ten vzorec používá. Další možnost je, že my víme, máme zadaný teda nějaký ten binomický rozvoj. A potřebujeme z nějakého důvodu zjistit, kolikátý člen obsahuje nějakou mocninu té neznámé. V našem případě teda kolikátý člen bude obsahovat x na čtvrtou. Takže já nevím, kolikátý člen to bude. Ale vím, že to bude nějaký kátý člen, který bude vypadat v tom příslušném tvaru. To znamená n. N máme 12. K neznáme, ale víme, že tam bude teda 12 nad K minus 1 krát první člen 3x na druhou na N minus K plus 1. 12 minus K plus 1. Kdybych psala rovnou 13 minus K, tak se nic neděje. Krát 1 lomeno x na třetí, prosím vás, pracujeme s mocninami, takže x na minus třetí na k minus prvou. Takže ještě jednou, 12 nad k minus 1 krát 3x na druhou na 13 minus k krát x na minus třetí, to celé na k minus prvou.
Hledáme člen, který obsahuje x na čtvrtou. Jestliže má ten člen obsahovat x na čtvrtou, tak to znamená, že mě nebude zajímat, já potřebuji určit to káčko, ale vůbec mě nezajímá, jaká čísla, jaké číselné konstanty, jaké číselné koeficienty v tomhletom výrazu budou. Takže mě nezajímá hodnota toho kombinačního čísla, protože ta jeho hodnota mě nějak neovlivňuje mocninu u toho x. Mě nezajímá ani umocnění té trojky, protože 13, 3 na něco je pořád číslo, který mi neovlivní exponent u x. Já si tady odsaď teďko vytáhnu jenom mocniny x. Takže máme tady x na druhou, které je umocněno na 13 minus k. A pak zde máme x na minus třetí, které je umocněno na k minus prvou. A součin, tenhle ten součin, mě má vyjít x na čtvrtou. No a dostali jsme se k obyčejné exponenciální rovnici. X na 2 krát 13 minus k krát x na minus 3 krát k minus 1 rovná se x na čtvrtou. To znamená, při násobení mocnin se exponenty sčítají. X na 26 minus 2k plus minus 3k plus 3 rovná se x na čtvrtou. Jestliže se nám rovnají mocniny o stejném základu, tak se rovnají exponenty. Takže já tady z toho dostanu následující rovnici. 26 plus 3, 29, minus 5k se má rovnat 4. To znamená, že 29 by 4, 25 se rovná 5k, k se rovná 5. A vím, že pátý člen binomického rozvoje tohoto toho výrazu obsahuje x na čtvrtou. A ten příklad je hotov. Jo, takže ještě jednou. Když máme určit, kolikátý člen obsahuje nějakou mocninu té neznámé, tak si z toho vzorce pro kátý člen, kam jsme si to teda dosadili, vytáhneme jenom to, co se týká těch xů. Vyjde z toho obyčejná exponenciální rovnice, kterou už umíte velice dobře řešit. Ještě můžete narazit na podobný příklad. Ten příklad máme zase, ještě jeden příklad si dáme. Máme tady 2x na třetí minus 3 lomeno odmocněnou z x, to celé na 15. A máte určit takzvaný absolutní člen binomického rozvoje. Určete absolutní člen binomického rozvoje. Absolutní člen znamená, že hledáme člen, který nebude obsahovat ty proměnné. Bude to jenom číselný člen. Aby nám tam, to znamená, pracujeme stejně jako v tom předchozím příkladě. Zase, je to nějaký kátý člen, jeho podoba je 15 nad k minus prvou, první člen 2x na třetí na 15 minus k plus 1 krát mocnina toho druhého členu, což je 3x na minus 1 polovinu, to celé umocněno na k minus prvou. Absolutní člen binomického rozvoje nemá teda obsahovat žádná čísla.
To znamená, mocnina X tam nesmí vůbec být vidět. No a to získáme v případě, že tam bude X na nultou, protože X na nultou se rovná jedné. Takže stejně jako v tom předchozím příkladě, vytáhneme si pouze mocniny X. X na třetí, to celé na 15 minus K plus 1, krát X na minus 1 polovinu, to celé na K minus prvou, se má rovnat X na nultou. A už zase máme exponenciální rovnici, ve které teda pracujeme teď s těmi koeficienty. Mocnina mocniny, exponenty se nám vynásobí, tohle to je 16 minus K. Takže tady máme 3x 16 X na 48 minus 3K krát X, zase mocnina mocniny, exponenty se násobí, minus 1 polovina, takhle to napíšu, 1 polovina krát K minus 1 s minusem, to znamená minus K plus 1 rovná se X na nultou. Teď se nám exponenty sečtou. 48 minus 3K plus minus K plus 1 rovná se 0. To znamená 48. Omlouvám se, tadyhle jsou samozřejmě poloviny. Chybička. Minus K plus 1 polovin se rovná 0. Vynásobíme rovnici dvěma. Máme 96 minus 6K minus K plus 1 se rovná 0. To znamená 95 se rovná 5K. A tady odsaď K se rovná 95 děleno 5, to máme 19. Takže teď se musíte vždycky dávat pozor, protože nějaký 19. člen toho binomického rozvoje by byl absolutním členem, neměl by v sobě žádné x. Problém je v tom, že my máme n rovno 15. A jestliže máme maximální mocninu na 15, tak celý ten rozvoj má jenom 16 členů. Takže v tomhletom případě absolutní člen neexistuje. Právě proto, že my máme jenom 15 členů, ale on by to byl až nějaký 19. A 19. člen tam vůbec není. Takže se nebojte práce s kátým členem binomického rozvoje. Říkala jsem vám, že ten vzoreček v tabulkách není, že si ho tam máte dodat na nějakém papíru, abyste s ním mohli pracovat. Radši nevpisovat, zvláště ti, kteří budou maturovat z matiky, tak si do těch tabulek nevpisujte ne další informace, to pak nemusíte zase gumovat. Každopádně problémy by s tím být neměly. Pokud někdo má, tak ty problémy nejspíš vzniknou z toho, že jste zapomněli, jak řešit exponenciální rovnici, a to si musíte zopakovat.